Takže tady nám začíná naše velkolepá rybářská výprava, která vůbec nebude velkolepá, ale naše první. Taky pojďte zažít s námi. Nějaký nový info. Šli jsme k rybníku, kterému jsme chtěli jít. No, co si myslíte? Byl uzavřený, nemohlo se na něm rybařit. Tak jsme šli... Ne. Tak jsme šli k jinému rybníku. Zamrzlej. Ještě pořád zamrzlej. No, tak teď jedem místo malý vody, jedem na územní a jedem na větší rybník se splávkem. Tak uvidíme, až tam budeme, tak se vám ozvu. No, tak my už jdeme, pokračujeme. A teď tady jsme prošli kolem obory s děňkama. No, tak teď tady chillujeme na zastávce. Ne, jo, vezmeš to. Proč? Ne, já to nechci být. Sorry, bude to tam. Ne, Sorry. ne. Sorry. No, tak teď si tady chillujeme na zastávce, protože tak trochu čekáme, než přijde můj děda a hodí nás k dalšímu rybníku, který je trošku dál. No, taky bychom tam došli, jo, ale... No došli bychom, ale je to, já nevím, trvalo by to. Už je možná tady, a nebo taky ne. Tak, čaute. Jsme dojeli k rybníku a rozbalili pruty. Úvod jsme bohužel už nestihli natočit, tak vám aspoň řeknu teď mezi tím, co jsme natáčeli podvodní záběry z řečky. Tak jsme už rozbalili pruty a začali rybařit. Teď už můžete vidět, jak jsme rybařili. První rybku. A první. A jo. O, já si jenom vezmu tady pán. Možná si dáme jen fotku. A to je malej kus. No zrovna jsme říkali, že už to zabalíme, že jo, Marku? No. Tak, nádherný kus perlínu. Přijde mi to, nebo má na sobě nějaké... Tak. A jen vyáčkuju. Nádherný perlní ostrobřichý. Ale pojď tak. Ale. My už jsme po první rybě čekali na další záběr a v tu chvíli přišel. My už bohužel jsme nestihli natočit souboj, ale hustára, co? Byl to kapřík. Malinký kapřík. A tady už budete moct vidět, jak jsme ho měli na břehu. OK, takže je tady nádherný. Ještě namočím trošku ruku. Nádherný malý kapr. Můžete vidět, že to je nádherný, třeba dvouroční. A tady je trošku, tady máme trošku jizvu. Ano, jelikož je to můj první kapr tohoto roku, tak se ho i změřím. Jo, je to první kapřík. Ale pro mě, já jelikož třeba úplně na method feeder nejdu, nebo nejdu úplně má cíle na to, no, protože tady mám, sakra, kde mám nulu? Tady mám nulu. No, tohle je fakt skládačka. Nesnáším nanometr. A co se to za... Jo, dobrý. Má... Kolik? No, 23 cm. Krásných 23 cm. Tak si ho pojďte společně s náma pustit. Pojď to tak zblízko. Tak jdeme. Puštíme. Počkečku natáčet. A jdeme mi puštět. Jen pak, aby třeba vám to nebude připadat jako kapr, jo? Ale je to opravdu kapr. A má fouský karas, to není. Furt tam je, ale ten blbeček nechce vyjet. No už je pryč. Je pryč? Jo. Tak, dobrý.
Máme tady další rybu. Jo, jo. A něco pěknýho. No, klasický. To je sumec. Ne. No, tak to stojí, ale... Co seš? Rybo. Počkej. Jsem z toho jele. Tak já vezmu odběrák, jo? No, tak Čtvrtá ryba. První ostrobříží, počkej. Vem si ho tak asi. Nebojte, poduška je mokrá. Marku, co děláš? Nenazačí, že si to píská. Takže suchá, no, mokrá ruka teda, ne suchá. Mokrá ruka, tak. A vračkovaný. A nádherná rybka, co? Jo. Takže momentálně, když tady stříhám tohle video, tak jsem si uvědomil, no, že jsme neviděli žádný konec. Takže vám tady řeknu, když zrovna stříhám video a doufám, že se vám to video líbilo. Nakonec jsme šli ještě na benzínku, párek v rohlíku. A potom už jsme šli domů, nebo jeli. A bohužel nějak tolik ryb nebylo, ale musím říct, že jsme teda přechytali ostatní rybáře, kteří tam byli. Jsme byli jen s jedním brutem a jestli chcete takhle podobně víc videí takhle, tak dejte like a odběr, samozřejmě. A jestli chcete podpořit i mýho kámoše, tak Akisek 333, myslím, když nějak tak to je, tak mi tam taky dejte odběr a like. A asi neviděnou. No, dejte like a odběr. Díky. Čau.